Ahoj děti, podíváme se na stranu 5, plný čtverec, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš. Prohlížím číselné osy a vidím, že mi tady zase poskakují nějaké žáby. Tak jdeme počítat, jak, jak skákali. Červená žába skočila jeden skok. To mám tady zapsáno. Modrá, jeden, dva, tři, čtyři. Modrá, čtyři skoky. A zelená žába, ta naskákala tolik, co červená a modrá dohromady. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Jedna a čtyři rovná se 5. Nebo také jedna plus čtyři rovná se 5. Podíváme se na druhý řádek. Kolik naskákala červená? Jedna, 2, 3. A kolik ještě přiskákala modrá? 1, 2. No a zelená dohromady co červená, a modrá dohromady 3 a 2 rovná se 5. Takže jsme si ukázali číselné osy a na nich, jak říkáme, žabí závody.